Na Štědrý den se v jeho předvečer vítězně naladil Třinec. Pane Varaďo, ten zápas velmi divoký, divácky velmi atraktivní, ale vy jako trenér asi takovýhle duel úplně neoceníte. Jo, vám se to líbilo, jo? No, to je výborné. Nám určitě ne, my jsme rádi za 3 body a já bych se k tomu asi moc nevyjadřoval, k tomu utkání. Jako, já jsem rád za 3 body a určitě před Vánoci to pro kluky bylo těžké a věřím, že to bylo i pro Spartu těžké, když se blíží Spengler pohár a budou cestovat pryč. Vzpomněl jste si na to zářijové utkání, které tady mělo takřka totožný průběh a takřka totožný výsledek? No, jak se protočili 4 gólmani, tak jsem viděl, že to a přál jsem se, aby to skončilo stejně, ale to bylo, dneska to nebylo dobrý. Co vaše nervy, jak jsou na tom po dnešním duelu? No, sklidním se vaječně nějakým zítra. Děkuju za rozhovor a krásné svátky. Děkuju vám taky, nashledanou.